Ahoj, my vás vítáme u tohle videa. Já aspoň, když to mám takhle za čerstva, tak jsem vám chtěla říct, Španělsko asi moc nevypadá. Já vím, že jsem v minulém videu říkala, že se posouvá, ale těžko říct, jak to bude. Každopádně David je dneska pryč, musel odjet do Německa. Já vám teda trošku řeknu, co jako dělá, jo. On pracoval pod německou firmou, nebo bylo tam i víc lidí, to je jedno, ale jezdil do automobilek, zprvu tam dělal normálního pracovníka, takže tam stavěli linky na to, aby se mohly vyrábět auta, většinou to byl Volkswagen. No a potom se vypracoval, protože se naučil německy, tak se vypracoval, nebo spíš vykecal trošku výš, že už přestal dělat rukama, ale začal dělat pusou, hlavou a on je na to hodně šikovnej, protože jemu to prostě pálí. A potom už vlastně nemusel být fyzicky na té hale, ale začal dělat z domu. Takže proto je takhle doma, proto říkám, že jsme teďka už rok a půl non-stop 24/7 spolu. No a teď mělo být to Španělsko. A to by tam pracoval jako normálně, rukama, co jsme si řekli, nebo co si jako řekl Dáda, že by mu to nevadilo, samozřejmě už je zvyklý nepracovat, nebo rukama nepracovat. Líbilo se mu to, že bychom byli ve Španělsku, že by tam bylo teplo, moře a tak. Samozřejmě by byl furt v práci, ale dělal by si i volný dny, měl by možná i volný víkendy a tak. No ale tím, že to Španělsko nejspíš nevíme, nebude, nebo se posouvá na neurčito, tak jo, zase se otáčí, nevadí. Šikulka. Tak teďka právě odjel do Německa domlouvat něco novýho. A je to obrovská příležitost, je fakt šikovná, já jsem na něj obrovsky pyšná, on třeba dřív vůbec jako nevolal, on mi říkal, že i když měl jako holky, tak nebyl moc takovej, že by prostě zvedl telefon a řekl jako, nebo mluvil třeba hodinový hovor a tak. Vlastně teďka je úplně takovej, že mu někdo volá i německy a on jako halo, ich, bla, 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 bla. Pro mě je to docela taková maďarština, já jsem měla němčinu na střední asi 2 dny, pak jsem šla na ruštinu, Rašo děvuška, jo, ale jako němčina je pro mě, když ho vždycky slyším mluvit jako s Němcema, tak pro mě je to taková jako mimonština, jo, že já si někdy myslím, že on třeba fakt mluví kraviny, ale oni mu na to odpovídají, takže já to absolutně nechápu. No ale je šikovnej a dostal teďka takovou příležitost, kterou vzal za pačesy. Dřív by se toho bál, ale teď si řekl ne, musím do toho jít po hlavě, takže tam jel to vyřídit a teď mi právě volal, že asi nejspíš od příštího týdne bude muset být v Německu. No a teď se dostáváme k tomu. Rok a půl non-stop spolu. Tím pádem já neznám dny, kdy jsem na Vivi sama, jako dobrý, byl někde na 1 noc, v pohodě. Ale teďka, když si představím, že budu třeba týden, nebo budeme spolu s Vivi a s pejskama týden sami doma, tak to pro mě bude docela takový jako zvláštní. Teď jsme měli zase po dlouhé době sami noc. Bylo to v pohodě, samozřejmě člověk má v podvědomí, že on je jinde, ta cesta, bylo mu špatně a tak, takže jako nebyl to spánek úplně 100%. A já musím říct, že my jako 100% spánek máme, i když si třeba vzbudíme 3krát na kojení, tak já si vždycky jenom přesunu na druhý nebo tohle na prso a spíme dál, jo. Tak teďka to bylo takový, že jsem se hodně budila, byla jsem nervózní, no ale týden nebo 14 dní říkal, že by to mělo být na 4 týdny, což on by tam 4 týdny nebyl, doufám. Ale bylo by to pro mě hrozně divný, takže jsem zvědavá, jak to vlastně dopadne. Chtěla jsem vám o tom dát vědět, protože jsem vám říkala o tom Španělsku a tak nějak jste do toho zainteresovaný, takže jsem vám o tom chtěla dát vědět a jsem zvědavá, jak to dopadne, no. Takže držte palce a říkám, David je fakt hustý, šel do toho po hlavě a je to pro mě velká motivace, nebo on je pro mě velká inspirace. Tak otočíme, protože co on zvládne, tak je pro mě fakt jako neuvěřitelný a pak si já jako říkám, hej, ty tady prostě se stresuješ z toho, že chceš točit nějaký videa a bojí se, že by to ty lidi nebavilo.
tak jako co tady řešíš? Prostě dáš si tady telefon, mluvíš tady a týpek tady zvedá telefon, mluví německy a vyřizuje práci za miliony. Takže jako směšný. Tak mu držte palce, držte nám palce a tak, takže jsem vám to jenom takhle chtěla říct. Přísahám, že tyhle 3 minuty, co jsem natáčela bez jediného zakoktání, tak to je pro mě nepochopitelný, protože já se zakoktávám, furt říkám prostě, takže každopádně. Teď jsem si na to dávala pozor a musím se pochválit. Takže prostě, jakoby, jo, to jsou většinou takové jako slova, který fakt člověk furt říká. Počuralo se mi dítě. No, to jsem jenom chtěla říct. Doufám, že jste si to všimli. Nevšimli, ale to nevadí. Pro nás to ale teda znamená to, že budeme sami doma a nevím, co budeme dělat. Budeme mít totální préholka. No, budeme jít na výlety, pojedeme někam na koupák. No nepojedeme, ale vlastně máme koupání. O 18. to je příští týden ve středu, jdeme na první schůzku a od dubna začínáme plavat, takže na to se těším. Táta teda tam s náma asi chodit nebude, ale uvidíme. No a co my budeme dělat? Doufám, že bude svítit sluníčko, protože teďka to počasí je katastrofální. Zase se to pokazilo, pršo sněží, viď? Takže to není ani vlastně na chození ven s kočárkem. Takže moje záda si myslím umřou, protože budu mít na sobě 4x nosítko. Ještě dáváme totiž 4-5 spánků denně, což je paráda. Jsi prostě šikovná. Ano, šikovná. Někdo mi píše? Dobrý. No tak uvidíme. Uvidíme, co budeme dělat a třeba natočím i něco z toho plavání. No a jelikož nám přijede táta z dlouhé cesty, tak jsem se rozhodla, že mu uděláme bábovku. A je skvělý, že včera jsem si byla u sousedky pro vajíčka domácí, protože je bere od jedné paní. A my jsme se rozhodli, že už přestaneme kupovat vajíčka z krámu a přestaneme jíst. Přestaneme pít mlíko, chceme kupovat sojový, který už kupujeme teďka, ale ta káva nebo karo nebo cokoliv jiného z toho normálního mlíka chutná s tím prostě líp, ale ne, po tom, co jsem viděla, co fakt dělají těm kravičkám a tak, vím, že se to neděje všude, ale vadí mi to a nechceme to podporovat, takže jsme se rozhodli, že už to kupovat nebudeme. No a ty vajíčka jsou od jedné paní právě, která má doma slepičky. Ani to nevyjde vlastně o nic dráž, naopak, bere si 5 korun na jedno vajíčko, což mi přijde jako docela v pohodě, protože v krámě teďka stojí jako raketu. Takže my jdeme upít bábovku. Jinak, jak už jsem říkala v minulém videu, tak já dělám fakt jako easy recepty, takže udělám bábovku vejce, cukr vanilkový, kypřící, špetka soli, dám tam olej, rozdělím si těsto, tam dám kakao, no, tady to mlíko, to dělejte, že nevidíte, ale ne, já si dělám srandu, jinak dám půl, aby jsme se ho zbavili. No a ještě mi tam něco chybí. Mouka! Ještě mouka, takže dáme polohrubou nebo hladkou? Sakra. Polohrubá, takže dobrý. Tak. A jdem to smíchat. Je dobrý, že se nemusí vyšlehávat sníh. Tady tohle všechno dáte dohromady, jenom utřu vlastně vejce s cukrem a tady to si zavřu. Tak, my takhle vaříme spolu, viď? Jako nosítko. Nejlepší na světě. Nedokázala bych si bez něj představit život. No, takže já smíchám vejce, cukr a pak to tam všechno naházím a dám to píct. Jinak nevím jak vy, ale já prostě miluji tyhle ty normální formy. Jednou jsem dělala bábovku v silikonové formě a nepovedla se mi. Jednou jsem dělala i tvarohovou a ta se mi taky nepovedla, takže tyhle ty easy recepty jsou nejlepší. Jiný už dělat nebudu, nerada i dělám něco zdravého, protože většinou se mi to ne, že nepovede, ale není to tak dobrý jako z normální mouky, takže já prostě nedělám nějaký zdravý recepty, jen třeba ten banana bread, to milujeme, tak to je takový zdravý, ale stejně tak tam dávám normální mouku. Jo, už jdeme na to.
Miluju to. Tohle je totální game changer, protože teď bych s ní vlastně musela ležet na gauči a kojet, protože my si v toho rádi lehnem a tohle. Já prostě tady udělám tolik věcí s tím. Miluju to. To nosítko je nejlepší věc. Já jsem teda vždycky byla taková, že jsem si myslela, že to nosí jenom EZO nebo Biomatky, ale ne, bez nosítka by můj život neměl smysl teďka. Zjistila jsem, že nemám ani strouhanku, ani hrubou mouku, ani krupičku, takže jsem se rozhodla, že to vysypu mletýma oříškama. Já jsem normálně divná, vždycky dělám to, abych vlastně nekápla tady na ten prostředek. No tady jsem kápla Ježiši, ale vždycky se snažím, aby to tam nebylo. Co teda nejvíc miluju na tom mít bordel po pečení nebo vaření je uklidit ho a mít to takhle nádherný. Ano, zvednu tě. Já jsem chtěla ukázat, jak se nám povedla bábovča. Ano, lásko, jdu tě zvednout. Tak pojď. Hobity. Wow. Jdem ukázat, jak se nám povedla bábovča? Bábovča se nám povedla. Tak ještě jaká bude? Ještě jaká bude? Ukáž, jaká bude. Oh, dobrá. Taste test? Vláčná. Tomu neuvěříte. David včera odjíždí na ten projekt a já říkám, hele, schválně, to je jako na schvál, určitě se ti někdo voze z toho z Španělska. Teď mi volá a říká, tomu neuvěříš. A já říkám, to si děláš prdel. No, volal mi, že by byl nástup tehdy a tehdy a že už se tam posílají věci a tohle. Já říkám, vidíš to? Já jsem ti to říkala. Takže většinou vždycky ti prostě život pošle křižovatku, že to není jenom jedna cesta. Prostě si musíš vybrat. Takže mi teďka volal a říká, co na to říkám, co si o tom myslím a že o tom pokecáme doma. No za chvilku je tady, za hodinku. Takže jsem zvědavá, co z něho vypadne, ale to prostě člověk fakt nevymyslí, jako to je masakr, že si říkáte, jo, dobrý, tak asi to nevyšlo, tak vezmu to druhý a nebudu to řešit, nebo počkám. No aha, ono takhle ti to pošle, obě dvě věci a ukáže ti to jako tak a teď si vyber a pro nás, pro lidi, co jsou docela takový jako váhaví, že spíš jako nevíme, tak je tohle nejhorší, protože si řekneš, tak si vyberu tohle, no jo, ale co když to bude horší? Co když je tam to druhý lepší? Co teď? Já jsem to věděla, ale že tohle to nastane, no, tak uvidíme. Jako i jedno, i druhý je dobrý, ale teď co je lepší, no? Tak jsem zvědavá. Lásko, řekni. Španělsko nebo to druhý? Řekni. Jestli si strčíš... Hele, ukaž ponožka. Druhá. Jestli si strčíš palec do pusy, tak to bude Španělsko. Ale já vím, že ty si ho tam strčíš. Jinak teda udělala jsem sice bábovku, ale v oběd jsem si objednala, nebo teda i pro Dádu. A schválně mi dejte vědět, jestli ananas na pizzu patří, protože David tohle miluje a já zase miluju mít sladko-slaný, takže jsem si dala marinelli, se to jmenuje. A jsou tam vlastně brusinky a všemožný sýry a to prostě miluju, takže si jdu dát.
Už je sice studenější, ale já jsem taková, že já mám proči studenější jídla. I špagety, všechno. Všechny jídla mám radši studenější než teplý, protože si to prostě studenější víc vychutnám. Nevím, jak to, že to takhle, jak to, že to mám. Byli jsme na vítání občánků. Já jsem se hodila do gala. Tady vám ukážu, jak jsme vypadali. Vypadali jsme jako dokonalý pár, což my jsme. Ne, ale fakt jsme se oblíkli, ohákli jsme se po dlouhé době, protože nikam nechodíme. A tady ta akce, divím se, že jsme na to vůbec šli. Bylo to teda chvilka, ale aspoň jsme vypadli z domu. Já jsem řešila, co Vivi oblíknu, nakonec jsem jí oblíkla takovýhle zvonáče. Nemusela jsem to vůbec řešit, protože tam bylo málo lidí, vůbec to nikdo neřešil a všichni na Instagramu mi psali, ať jí dám šatičky, ale my na ty šatičky nejsme. Tady to jsme prostě my, takže zvonáče, jasná volba. Seděli jsme tam, Vivi byla hodná, vůbec neplakala, ani nedutala, teda trošku tam žvatlala paní do proslovu, takže jsme se docela smáli. Ale dám vám sem, proč to tady říkám, dám vám sem fotku. Upozornil mě na to můj taťka, když jsem mu ty fotky posílala, tak mi píše, že Vivi hodně zaujala knížka. A já říkám, cože, jako jaká knížka? A hele, jako to je normálně epesní fotka. Miluju to, bavím se nad ní pokaždý, co jí vidím, jako to fakt nevymyslíš. To je prostě naše dítě, to jsme my a miluju to, miluju takovýhle momentky. A fakt jako jsem se mega bavila, no. Takže to jsem vám jenom chtěla říct, že fakt to nevymyslíš. Ztracený táta se nám vrátil konečně po dlouhé cestě domů. Řekni to znova, co jsem chtěla být. Řekni. Zachraňovat zvířata v Africe chtěla. Co ještě? Být herečka, stříhat videa chtěla ještě. A to dělám. Ale... Laminaci řáz, koupila jsem si set za 10 000, ale co? Nedělám to! No. Jezdit kamionem, bagrovat. Já jsem totiž říkala, protože tady koukám na mašle a říkám, že je to hrozně jednoduchý nemít dítě a točit takhle ty vlogy, proč jsem to předtím nedělala? No, tak David mi tady říká, no, ty si chtěla dělat spoustu věcí, které jste nedělala. Říkám, no, to je pravda, no. Že za 4 roky toho, co jsme spolu, vlastně teď to bude už 5. rok, lásko, v květnu, tak za tu dobu jsem se jako nikam nepoposunula vlastně. Nebo posunula. Máme dítě. No, to to můžete slyšet. Jdu si ji vzít. Čauky, my už jsme včera jenom tak chillovali, řešili jsme tu naší situaci, takže já už jsem potom nic netočila. Každopádně jsem chtěla říct, že mi psala kamarádka a jak jsem vlastně v minulém videu mluvila o tom, že nevím, jestli na to vůbec někdo bude koukat, nebo jestli bude někoho bavit vlastně náš ne nudný život, ale vlastně takový jako pohodový a nic moc, že se neděje. Tak mi právě psala kámoška, že právě tahle naše realita, tenhle náš, dá se říct, zpomalený život, v ní naopak vzbuzuje klid a tím, že má život, že se jí furt něco děje a má plno starostí, tak právě jí to jako navozuje takovou pohodu a že naopak jí to hrozně baví. Takže je hustý, že takhle jsem se jako nad tím nezamyslela, že právě někoho to může zpomalit a ne pomoct, to nechci říct, ale zpomalit, vyčilovat se, konečně si po náročním dnu pustit v telce nebo na telefonu takový jako pohodový 30-minutový videjko. Takže jsem vlastně za to moc ráda a jsem za to moc vděčná, že koukáte, že vás to baví a že si nás pouštíte. Já teda, když přemýšlím nad tím Německem a nad tím Španělskem a nad tím vším, co se bude dít, tak si vlastně říkám, že je neuvěřitelný, že to máme takový jako furt otevřený a že nás čeká další takový dobrodružství, ať už to, že David bude pryč a budeme chvilku bez něj,
tak i to, že vlastně nevíme, jestli to Španělsko bude a tím, že my pojedeme s Davidem, David nepojede pracovat bez nás, z čehož jsme si moc vděční, protože ne každý si může dovolit to vzít nás s sebou, většina pracovníků, co takhle jezdí do ciziny, tak si svý rodiny nebere, ale tím, že by to bylo takhle nadlouho, tak je vlastně super, že si můžeme dovolit jet s Davidem, nebo že nás David může si dovolit vzít s sebou. Takže vlastně tím si uvědomuji, že je to zase takový, jako, že když nevíme, kdy to přesně bude, tak oni mu můžou za 14 dní, za 3 týdny napsat, hele, za 2 dny, za 3 dny musíte být v práci. Což jako ne, to přeháním, dobře, tak za týden musíte být v práci, což by znamenalo já zbalit celou rodinu, sebe, Davida, malou, psy, kupovat letenky, protože já bych s malou teda nejspíš letěla, to bychom ještě uviděli. A vlastně David byl se psama autem. Čau, už máš uklizený auto? Cože jsi mi to řekl? No takže by to znamenalo se vlastně pobalit na rychlovku a zmizet z domu. Nechávali bychom tady vlastně barák, samozřejmě by tady se o něj starala rodina, ale i tak by to znamenalo vlastně odjet z našeho komfortu do něčeho neznámého, což je vlastně fajn, každý si řekne wow, Španělsko, ale přece jenom to bude jiný, že jo? Bobo. Určitě bude jiný. No. Bude to skvělý. No takže jsme to řešili právě a jako uvidíme, no. Vypadá to, že by se to mohlo právě tak hezky neprolnout, ale navazovat. Německo a Španělsko. Takže jsem na to zvědavá. To člověk nechce bavit. No Dáda teďka řeší ubytování do toho Německa a psal pánovi a ten mu furt píše, že má jako e-mail Helmut. A David, no dobře, ale jako Helmut jako jak helmut@gmail.com nebo jak a on Helmut. Tady máme svoji vlastní doménu. Helmut. No, super, tak já ti napíšu na Helmut a ono se mi to vrátí. No takže to teďka vlastně řeší. A co jsem to chtěla říct? Něco jsem chtěla říct. Někdy mi přijde, že mám fakt mlíko v mozku. David teda si myslí, že je to výmluva, ale mně přijde, že já jsem fakt teďka jako totál vymletá, že teďka. Ne, vymletá, že mě fakt jako chtěla bych hrozně, aby mi došlo nějaký slovo. Ale mně nedojde a za boha si nemůžu na to slovo vzpomenout. To je hrozný. To teda je. No. Mlč, já už jsem si vzpomněla. Chtěla jsem říct jenom o tom plavání, protože vlastně tím se nám ruší úplně jako všechno, protože plavání pro Vivi by bylo začátkem dubna a vlastně takhle by jako nebylo, protože nevíme, kdy to Španělsko, kdyby se tam jelo a musí se zaplatit plavání, ty lekce dopředu úplně všechny. Nejde to tak, což by já se snažím ještě s paní domluvit. Že bychom byli třeba náhradníci, že bychom zaplatili každou tu lekci vlastně zvlášť, prostě vždycky, kdybychom přijeli, tak bychom tu lekci zaplatili. Ale takhle to u ní nejde, protože bychom jí blokovali místo, což chápu, ale třeba se s ní bude ještě domluvit, viď? Jo. No. Ženská furt jenom nahrává, nic nedělá. Máš tam sušičku. David, teďka, pojď říct, co jsi dělal. Pojď. No furt meju auto. A proč meješ auto, řekni. No nevím, protože malá se tam vyzvracela. Ono za sedačkou, musíme vydat přední sedačku. Ne. David jel právě do toho Německa, jak už přijel, jak tam byl jenom naskok, tak se zastavoval, na jaký jsi byl benzínce? Na Ono. Zastavoval se na Onu, volá mi a říká, lásko, mě bylo hrozně špatně z té bagety, koupil si tam bagetu a volá mi. Pořezám. No a volá mi, lásko, mě bylo hrozně tak moc špatně z té bagety, že pojď to říct ty. Co se ti teda stalo? Krkalo ti to? Krkalo mi to hrozně a už jsem cítil, že se mi navaluje, jak by řekla moje holka.
A potřeboval jsem někde zastavit, ale tam nebylo kde, takže jsem zastavil a za mnou jelo auto, tak jsem nemohl otevřít splna dveře a musel jsem si nablít do auta. Takže teď to čistí. A to auto mi tady chce nechat, jo? S bagetou. Nejde to vyčistit, musíme vyšroubovat přední sedačku, je to v kolejničkách, je to všude. Zateklo to do všech dír. Výborně. Nebože. Co to bylo za bagetu? Jaká Pořez. Nikdy nejste pořeza od Hamečka. Je drahý a je A co je v pořezu? Tatarka, maso a samý takový zdravý ingredience. Nebože, fuj. No ale mrzí mě, že bych Vivi vlastně ochudila o to plavání, já bych hrozně moc tam chtěla, takže uvidíme, jak se s malou, no ale v moři se nebude asi koupat a potápět, ne? No takže uvidíme, jak to s tou paní vyřešíme. No a když tak nějak napadlo, že bychom chodili ve Španělsku, ale já nešprechtím español. Ale, hola, ¿qué pasa, amigo? No. Ne, ¿qué tal? Le Casa de Papel. Tu coño. To jsme říkali, že ve Španělsku se budeme učit španělsky a nenaučili jsme se jako nic, jo. Známe jenom přesně tu coño, que pasa, La Casa de Papel, to miluje každý, že jo, to si pamatuje každý, no, takže si to asi budu muset ten seriál pustit, abych si oživila zase španělštinu. Tak jak jsem vám v minulém videu ukazovala tyhle talíře, že jsem koupila v Tedim, tak jsme tam byli ještě dneska a koupila jsem tam takhle v sadě hrníčky, ať máme, protože ty máme taky takový makový. Tady tyhle ty mám ze Sheinu, jsou krásný, ale jen jsem si do toho lila horkou vodu, tak praskly, takže ty musíme vyhodit. Takže proto jsem koupila tady tyhle, ať máme do sady a koupím možná ještě 4, ať to tam mám krásně sleděný. A hlavně stály jenom 110 korun. Pecka. Jsou takovýhle basic a hlavně je srandovní, že my máme málo hrníčku, takže já jsem je vlastně musela koupit, protože když k nám někdo přijede na návštěvu, tak já nemám reálně do čeho udělat kávu, protože tyhle ty nepoužíváme pro návštěvu, jelikož to jsou jak kdyby naše, to jsme si koupili s Dádou a když už, tak používám tady tyhle ty, ale no. Co je? Pes? Jožíš, no on se tady vyhřejoval. Ty jsi láska, ty jsi unavený. Tak moc. No, takže používáme jenom tyhle, ale jelikož nemají ani uši, tak je vždycky jako třeba můj teďka vezme a co, to nemá ucho? Ježiši, a to je horký, za co to mám vzít? No, takže tak. Takže už hrníčky byly potřeba. No co koukáš? Ty koukáš zase na bébu. No teda. Hele, občas to pustíme a je to super, já si aspoň s ním croissant, vypiju si kávu, ukážu vám tady naše. Dělala jsem těstovinky s mletým masem a s brokolicí a se sýrem, teda zalila jsem to smetanou se sýrem nastrouhaným. Pesní, mega dobrý. A já tady mám Karo. Mimochodem, před těhotenstvím jsem měla docela problémy se zažíváním. Po těhotenství se mi to uklidnilo, ale myslím si, že se mi to uklidnilo, protože piju 3krát denně Karo, dávám si tam 3 lžičky a tím, že tam je čekanka, která proudí, rozprouduje, prej jako je to dobrý na zažívání, na trávení a tak funguje to. Je to dobrý. Každý den. A je to skvělý. Ještě jsem vám tady chtěla ukázat tady tu knížku pro Vivi, když už ji tady mám. A je úplně skvělá. Já jsem teda si chtěla knížku vyrobit, ale potom jsem si řekla, že na to prdím. A objevila jsem tady tuhle nádhernou knihu. Teďka nevím, odkud ji mám, když tak vám to dám do bia. Ale píšu tady právě Vivi takovýhle prostě vzpomínky, aby, tady musím ještě doplnit fotky, ale aby jsme si to potom společně prohlíželi, četli si to a měla prostě takovouhle krásnou vzpomínku
až bude umět číst a až bude dospělá, tak se to takhle bude moc hezky prohlížet a přijde mi to jako skvělý, tady to taky ještě musím doplnit, ale přijde mi to úplně jako skvělý, já tady tu knížku nemám, mamka mi nic takhle nedělala a je mi to líto, protože bych si ráda takhle otevřela a četla si v ní a tak nějak jako se dozvěděla, jaký jsem byla miminko a jaký to se mnou bylo, no, takže doporučuju. Jinak, Bobo, nevím, jaký to pro tebe bude, když pojedeš po roce a půl do práce, protože tohle bylo teďka doposud tvé pracovní místo. David si teď dělal srandu, že když seděl tamhle, tak vždycky říká, jdu do práce, jenom se přesedl a byl v práci, no, takže jako asi mi budeš chybět, Bobo. Jako bude to, na jednu stranu to bude asi fajn, ale na druhou stranu to bude hrozný, no, hlavně tady pro tohohle závisláka, ten jako Davida miluje. No. Jsem na to zvědavá. Zvládnete holky jako moc. No, to jsme prostě my, viď. Vtipný ještě bylo, že mi Dáda říká, tyjo, budu si muset změnit tapetu, až pojedu do toho Německa. A já jenom jako jsem čekala, za co si to jako bude muset změnit, protože tam má vlastně nás s pejskama, ještě když jsme byli sami v Rakousku na dovolený. A tak jsem se lekla, jako, že si tam třeba bude dávat třeba černou jako tapetu, aby nás nikdo neviděl, ale potom dodal, že abych vás tam měl s sebou a vždycky vás viděl, no, takže máš štěstí, máš štěstí. Já jsem vám jenom chtěla říct, že to vlastně teprve všechno začne, že já se tady hroutím z toho, jestli bude někdo koukat na tu naší nudu, ale to teprve všechno začne, vlastně Španělsko, my poletíme, asi teda, takže budu natáčet, nebo budu se snažit natáčet tady s tím zvířátkem, jaký je let, jak to vlastně všechno probíhá, potom jaký tam budeme mít ubytování, co tam vlastně budeme všechno dělat, no David bude v práci, co já tam budu dělat s Vivi a s pejskama, takže nás to, nebo vás to spíš všechno zatím čeká, takže se máte na co těšit. A pro tohle video je to už všechno. Myslím si, že 30 minut nás stačilo, takže se mějte krásně. My vám posíláme velkou pusu, budeme moc rádi za podporu formou odběru, lajku a nějakého hezkého komentáře. Vy? A mějte se krásně a těšíme se zase u dalšího videa. Tak čau! Řekni čau! Čau!